základě rozhodnutí celostátního kolegia cenu v kategorii seniori získává pan Josef Šrámek. 84letý borec, který 2krát až 3krát týdně chodí na 2 hodiny hrát seniorům do zařízení pro seniory zcela zdarma. Byl i na krajském kole a pořádně to s náma rozjel. Je tedy velice opatrné na místě s ním nepít, to je důležité. No, ale on jako toho zvládne dost, že jo, pan Šrámek. A je pořád v kondici, podívejte se na něj. A už je zvyklý přibírat ceny, on dostal totiž cenu místní ve Valašském Meziříčí, teď už má i tu celostátní. On si na tom zakládá, má doma už poličku si koupil v Ikei, že jo, na to. Pojďte, pane Šrámku. Mám něco říct? Tož nemusíte, teď. Nemusím, jo. No tak... Pojďte blízko. Cena Jo je pro mě cenou radost. A já rozdávám chlaptím, rozdávám radost babičkám a dědečkům 10 roků. A je to hrozně krásné, jak oni zpívají. Já nevím, asi se to tady nehodí, a ještě chraptím. Já bych si rád s váma zaspíval Achcinku Sinku. Šlo by to? Pane profesore, zaspíváme si, to je Marečku, polejte mi pero. Samozřejmě, tak přátelé, jste pro? Já si chtějí pomoct. Já nějak chraptím, nevím proč. Vy jste neměl slivoviců, A já tam má, takže on... No tak si dajte, pojďte sem, zoberte sem slivovicu, dáme si, co se začíná. Tam mě zmontovali v té lednici nad Sázavou, věc je pravda. Mikrofon. On fakt má slivovici. Kolik že vám je? Už jste dostal rozum někdy, nebo to pořád? Já myslím, že to před 10 roky, že jsem tam začal chodit, že to je to největší výhra. A já si ten život prodlužuji. Mě to dělá dobře. Já tam mám slivovicu, kdyby někdo chtěl. Než já bych si dal, jako... Kdyby kupnula v Lipnici. No. Tak dáme tam to zpívání, anebo budeme pít píslivovicu. Co je lepší? Zpívat. Už to dále. Zpívajte mezi tím. Zpívajte. Daj mu to a začni zpívat. Slivovička Tnečková, najlepší je pití. Slivovička Tnečková, najlepší je pití. Když ti vlze pod nohama, a měsíček svítí. A teď tu můžete určitě. Janko začni. Vzpomínka na prvního našeho prezidenta pohráváme pravidelně tím babičkám a dědečkům. Ach, synku, doma jsi. Ach, synku, doma jsi. Tatíček se ptá, orali si, tatíček se ptá, orali si. Začíne? Na Valašsku se říká, kdo špeví a slivovicu pije, toho ani pan Trpen nikdo nezabije.